Vážení přátelé, chci vás pozvat na blížící se velice významný seminář na Šumavě, to jest keltsky v pohoří Gabreta, kde použiji zcela nový typ technik a použiji zde silné techniky na aktivaci centra uprostřed hrudi. Já tady mám takové malé křišťálové srdíčko, se kterým si tady hraje jako autistické dítě, a samozřejmě, že toto srdíčko je velmi nedokonalým symbolem středu hrudi, ale nicméně je to teď pro mě takový symbol a důležité je, co vkládáme do určitých symbolů, jaký obsah do nich vkládáme. Sami ty symboly nejsou tak podstatné. Pro mě je to teď symbol středu hrudi. A já to cítím tak, že spolu s tím, jak v tomto světě houstne atmosféra doslova, tak také i ta opačná strana může víc a víc s vámi pracovat a skrze mě je a bude umožňována daleko intenzivnější práce než dříve. To uvidíte. Takže použiji teď na Šumavě speciální, velmi rychlá, krátká cvičení, ovšem extrémně silná cvičení na aktivaci středu hrudi. Nejen na aktivaci středu hrudi, také cvičení na aktivaci středu břicha a center v oblasti pánve, pohlaví. Ale ten střed hrudi je něco, o čem bych teď rád pár slov řekl. Je to skutečně alfa a omega práce s našimi energetickými centry, alfa a omega, jakékoliv spirituální práce i práce na sobě. Když ten střed hrudi dostatečně aktivizujeme, tak se v našem životě dějí skutečné zázraky. Náš život se otevírá pozitivním synchronicitám a my se stáváme bytostmi, které mají daleko větší obranyschopnost ve všech ohledech, ve všech významech, ať už to znamená pro nás cokoliv. A myslím si, že v této době je důležité aktivizovat svoji schopnost se bránit, vytvářet kolem sebe i v sobě silné ochranné pole, energetické pole, jakési silové pole, které námi prostupuje, obaluje nás a odráží vše negativní. Spolu s tím, jak vzrůstají útoky na tento svět, útoky ze strany sil, o jejichž existenci lidé nemají v podstatě ani tušení, které se zde nějak materializují, nějak projevují, ale to už je druhotné a to už je celkem jedno. Tak spolu s tím jsem přesvědčen, že tento svět dostává a ještě dostane daleko větší pomoc ze strany těch sil, jak my jim říkáme, světla, sil lásky, tedy sil, které jakoby fandí lidstvu a fandí lidskému pokroku ve všech významech, fandí našemu rozvoji. Ty síly prověřující, takzvané síly zla, už dostaly poměrně velkou plochu, velký prostor ke svému působení, to vidíte všichni, co se na této planetě děje a jak se to stupňuje, ale to nevadí, buďte v klidu. Protože existuje zde jakási reciprocita a vesmír tyto věci vyrovnává. Mně je teď dávána obrovská síla a věřte, mám za sebou velice intenzivní práci na sobě v jeskyních, v Jižní Americe a v silových místech, vysoko v horách v Jižní Americe, někde takřka pod zasněženými vrcholky Andských hor, mezi ledovci. A nejenže jsem na sobě velice intenzivně pracoval a získal jsem velice silnou ochranu, ale také teď mohu přes sebe vést daleko více energie. Mohu s vámi daleko snadněji pracovat.
stačí mi méně času na práci, ať už je to léčebná práce na dálku, nebo ať už je to tedy práce na, chcete-li, blízko nebo kratší vzdálenost v sále. Ať už je to práce, která vede k léčení nebo k rozvíjení vašich schopností a je jakýmsi mým úkolem zde v tomto světě během té nanosekundy, která je mi zde dána k dispozici, co nejvíce jakoby zmírnit utrpení, zmenšit v tomto světě prostor pro utrpení a zlo, takzvané zlo, tedy prověřující síly, protože v rámci dualistických světů existují síly prověřující a síly, které vám fandí, které vás povzbuzují a rozvíjejí vás. V rámci velké kosmické hry to prostě tak funguje. A mám zde za úkol právě vyrovnávat to působení těchto takzvaných sil zla. Velice dobře si pamatuji na onu, chcete-li, minulost, ale ono je to víc než minulost. Já vím, že teď možná moje slova nebude schopen každý úplně chápat, ale pro mě je to víc než minulost. Zkuste se vyladit na ten význam toho, co teď se snažím sdělit v omezeném lidském jazyce. Pamatuji si na tuto víc než minulost, kdy jsem přijal tento úkol a sám ho v sobě nějakým způsobem sformuloval. Sdílel ho s dalšími entitami, s dalšími bytostmi v rámci nějakého, chcete-li, klastru či nějaké množiny, nějaké matrice bytostí světla. A teď jsem zde a mám k dispozici určitý čas, jak to bývá ve sportu nebo ve hrách a během tohoto času. V uvozovkách musím dosáhnout co nejlepších výsledků. Takže teprve dá se říct si, že v poslední době, v posledních měsících mi bylo umožněno, co si v sobě odblokovat, co si zapnout a mohu tedy působit daleko efektivněji v tomto světě. Tím jsem si naprosto jist. Je to věc, kterou mohu nějakým způsobem bezprostředně vnímat, zažívat. Takže se máte na co těšit. Budeme tedy potřebovat méně času na určité věci a oč během toho pobytu na Šumavě, na Gabrétě půjde. Půjde o to, abychom tak, jak je to jen možné, změnili svůj život k lepšímu v oblasti sexuality, partnerských vztahů. Samozřejmě i v ekonomické sféře, tak, aby ty síly zla, ty prověřující síly vás nemohly drtit, aby jste měli dost času, dost vnitřního, chcete-li, prostoru, dost vnitřní síly a energie k seberozvoji. A samozřejmě budeme pracovat také s centrem vůle v oblasti solaru a mocně ho posílíme a budeme, jak už jsem řekl, velice silně aktivizovat střed hrudi, kterým je třeba začít a ke kterému se budu také během té intenzivní práce na Šumavě vracet. A máme slíbenou také velikou pomoc ze strany bytostí, které v té oblasti fungují. De facto všechny silové zóny nebo většina silových zón, ať už jsou to takzvané Krkonoše, nebo takzvaná Šumava, nebo další zóny. V oblasti bývalého Bojohema, v oblasti střední Evropy, mají tendenci se v současnosti silně aktivizovat. Souvisí to s mnoha věcmi, vše souvisí se vším a je to dáno i významnou rolí tohoto území, území takzvaného Česka, takzvané Moravy, takzvaného Slovenska. V té kosmické hře ta úloha je
je významná a dostáváme adekvátní pomoc. A zároveň prochází toto území velkými zkouškami. Vidíte, co se děje, nebo co se stalo na Slovensku. To je věc dočasná samozřejmě, jako vše. Ale rozhodně teď duchové inkarnování zde v prostoru bývalého Bojohema, které na nějaké energetické úrovni, jako nějaký pattern vibrační, v podstatě existuje stále. Takže ty všechny ty silové zóny se teď aktivizují, ale každopádně také strážci těchto zón mě kontaktují, mohu se s nimi kontaktovat, když opouštím tělo v podstatě každou noc a není to někdy jen v noci, je to někdy během dne, když to je možné, když mohu odložit tento biologický skafandr. Tak se na mě napojí různé bytosti, které se nám snaží pomoci. A v oblasti Gabréta, v oblasti Šumavy působilo dříve mnoho takzvaných druidů a druidek. A právě jejich skutečně, řekl bych, taková klíčová společenstva zde nacházela své opěrné body za času Bojohema. A nějakých 2000 let, co to je z kosmického nebo nadkosmického hlediska? 2 sekundy, 2 nanosekundy, méně. Takže tyto bytosti, nebo některé z nich, které zde kdysi působily jako druidové, druidky zde dodnes působí dokonce. Dodnes zde působí jako jacísi strážci, podobně jako v jiných silových zónách. Nejen na území střední Evropy, ale i v jiných oblastech na této planetě. Takže máme slíbenou silnou pomoc ze strany strážců Šumavy, strážců Gabrety, větší, významnější než během našich minulých setkání, takzvaných seminářů, které se tam uskutečňovaly. A také v místě konání toho semináře, v té hale, je vytvořeno dostatečně silné pole, které se i hned aktivizuje, když vlastně znova se tam nějaký seminář začíná konat, což je taky výhoda. A vzniká nějaký, chcete-li, lze to vnímat jako třeba nějaký rotující tunel do vyšších dimenzí, vzniká mnohem snadněji v tom místě a je to dáno samozřejmě i součinností těch ochranných bytostí té zóny, je to dáno silnou aktivací té zóny, ke které teď dochází, je to ještě větší aktivace než třeba minulý rok, ke které teď dochází třeba během tohoto jara. Aspoň tak, jak to cítím, jak to vnímám. Takže jsem v kontaktu s těmito, my bychom mohli říci lidově, duchy těch starých druidů. To je pouze symbolický pojem, že? Duch. A každý z nás je duch, každý z nás je spirit, že? Takže vás pozdravuji tímto. Protože tahle ta lebka, to je skutečně průchodák a každý, kdo projde tou ochranou silovou clonou a kdo je v této lebce vítán, tak samozřejmě do ní může vstoupit a říct si skrze tahle ústa to, co potřebuje. Takže vás zdravím svým pozdravem Avesia. Ti ochranní druidové těch bývalých center, bývalých v podstatě stále ještě na nějaké úrovni energetickou informační úrovni existujících v té oblasti Šumavy. Mám pro vás takový vzkaz od nich, že oni se tomu smějí, že někdy lidé považují jejich aktivity za aktivity takzvaných mimozemšťanů. Samozřejmě že existuje spousta paralelních prostorů a subprostorů, dimenzí, subdimenzí. Jsou jich stovky tisíce, ba statisíce. A z těchto dimenzí, subprostorů k nám mohou přicházet různé entity, bytosti, mohou k nám pronikat. Ti strážci mají své, chcete-li, základny, základničky
ne samozřejmě v této 3D realitě, ale v jiných úrovních bytí. A někdy to, v čem se pohybují, nebo ty způsoby, jak se zde takzvaně materializují, zhmotňují, mohou připomínat třeba i nějakou v uvozovkách mimozemskou techniku, nebo oni sami mohou připomínat nějaké mimozemské bytosti, tak jenom prostě z toho mají náramnou švandu, když je považujeme za mimozemšťany. Každopádně Šumava je velice silné území, velice energeticky a informačně aktivní a sehraje ještě velice důležitou roli. Všechny vás tedy nesmírně zvu na tento důležitý seminář, který vám může nesmírně pomoci a osobně jsem přesvědčen, že nesmírně pomůže ve všech ohledech, ve všech významech každého mu, kdo se ho zúčastní. A ještě jednou opakuji, mám teď jakési svolení, ale nejen svolení, je to především možnost použít zde ještě daleko silnější techniky a způsoby práce, než které jsem měl k dispozici a které jsem používal v minulosti. Takže mějte se všichni moc krásně a dnes se mohu rozloučit tedy nejen pozdravem hasta la vista, ale také tedy tím pozdravem ave sia, který se používal v těch druidských časech, v těch keltských časech a nejen samozřejmě na Šumavě, ale v celém de facto prostoru Evropy. Bývaly časy, staré dobré časy, kdy v podstatě ta druidská střediska spolu navzájem intenzivně komunikovala po celé Evropě od oblasti britských ostrovů, Irska, Norska, až po oblast současného Norska nebo Švédska, až po oblasti třeba Malé Asie, až po oblast současného Turecka. Když si představíte, že to všechno bylo vlastně jednotné území, současné Španělsko, až tedy nějaký prostor, řekněme, současného Polska, jo? Že to všechno bylo území Keltů, kde fungovala druidská střediska, která byla všechna propojená jako neuronální síť. Pak samozřejmě došlo k určitým změnám a vpadly sem divoké hordy z východu, napřed takzvaní Germáni, pak takzvaní Slovani. Nicméně na určité úrovni Bojohemum, jako de facto jakési srdce té obrovské keltské říše, tak tedy celá ta keltská říše dál existují na jakési energeticko-informační úrovni. Ten pattern je zachován, ten je jemný pattern zde je, ale lze se o něj opírat a také se o něj opřeme. Samozřejmě nejen o tento pattern, nejen o ty druidské a keltské zdroje, to je jasné, ale přiznám se, že pro mě jsou velkou oporou. Ať už pracuji kdekoliv, na Blaníku nebo v oblasti Kounovských řád, na Louštíně, to všechno jsou keltská střediska. Ano, i všechny ty legendy, které se tradují o takových místech, třeba jako je onen slavný Blaník, že? Tak jsou ve skutečnosti původně keltské legendy, které byly pouze přejaty druhotně Germány a slovanskými kmeny. Ale původně jsou to typické, klasické keltské legendy nebo patří klasicky ke keltské spiritualitě, jakési ochranné vojsko uvnitř hory. Ve stovkách různých takovýchto hor zářičů po celé Evropě byla ona ochranná vojska, ale to nebyla žádná vojska, byli to strážci. Byly to bytosti z jiných dimenzí, které ve skutečnosti mohly prostupovat tou clonou mezi světy a mohly, jakými si chcete-li, koridory časoprostorovými, interdimenzionálními vstupovat právě do takovýchto silových míst a nějak se zde projevovat, nebo bylo možné s nimi komunikovat. Ano?
takže nebyli to žádní rytíři a podobně. To je, rytíř je pojem velice mladičký a středověký, kdežto tohleto se týká spirituality starověké. Ta starověká spiritualita byla v některých případech na velmi, velmi vysoké úrovni. No, nicméně my tedy uskutečníme na té Šumavě, na té Gabrétě velice silnou práci. Máte se na co těšit, já se na to nalaďuji už teď. Už teď vidím dokonce některé účastníky, mohu se na ně naladit. Samozřejmě, že s jejich svolením, prosím vás, ano, nikoho nešmíruji, pouze když se vymístím z těla a k někomu mě to táhne jako na pružině, tak se jaksi tomu nebráním, protože vím, že tomu dotyčnému asi mohu nějak pomoci, nějakou interakcí, i tak se snažím o co nejjemnější interakci a jen pokud je tam to přání na té druhé straně, aby ta interakce byla vědomá, tak ji jaksi činím vědomou nebo umožním, aby byla vědomá. Takže o některých, kteří tam uskuteční velký pokrok v určitých oblastech, tak vím dopředu a i na té Šumavě budeme rozvíjet ve skutečnosti schopnosti, nejen tedy v Giant Mountains, já nemám rád slovo krkonoše, to je jak nějaký nakrknutý listonoš, krkající listonoš, prostě to není vhodné označení pro ty severní hory. Můžeme tomu říkat severní hory, že? Giant Mountains a jižní hory, Šumava. Tak nejen v severních horách rozvíjíme jasnovidnost, ale i na té Šumavě, na té Gabrétě budeme rozvíjet jasnovidnost ve skutečnosti u těch, kdo na to budou připravení. A ten výběr není náhodný. To se děje prostě na úrovni našeho ducha. Takže Avesia, mějte se všichni moc krásně, Hasta la vista a moc se na vás těším.